Medic! Oh, Jesus. What is that? Beth, we should go. Po havárii letadla se do amerických lesů zřítí ne zrovna malé množství kokainu, o které má zájem jak policie, tak jeho původní majitelé. Jeden z vydavých chlupáčů je ale předběhne a nemá to na něj zrovna uklidňující efekt. Film sleduje příběhy několika skupin návštěvníků parku, kteří jsou v parku z rozličných důvodů, ale všechny je spojuje již zmíněný chlupáč. Film volně přechází mezi hororovými a komediálními pasážemi, které jsou propojeny ne zrovna poutavou příběhovou výplní. Hned na začátku vám dá jasně najevo, že ho nemáte brát moc vážně. A nebo piratelně si bere velkou inspiraci od série Scary Movie, ale v krvavějším a brutálnějším provedení. Závěrem vám film mohu doporučit. Je to povedená hororová komedie, které jsem brečel z míchy. Film si můžete pustit na Apple TV, v původním i českém znění a celý vám zabere 135 minut. Oh man, you fucked. What the fuck is wrong with that bear? A to je pro dnešek vše. Pokud se vám tento díl líbil, zanechte odběr, komentář a případně like a brzy na viděnou u dalšího dílu. We have such good luck in nature.